Savana Hokna. Posloucháte další díl Drbárny s Borkem a Jiříkem. Posledně jsme si s Jiříkem Trachťou tak trošku nakousli téma oblečení, ale ještě pořád nejsme na samotném konci. A rozeberme si i ty moderní oděvy. Nejdřív džíny, džínsy, rifle. Kam pak nás to dovede? Začneme téma džínsama. Německý podnikatel Levi Strauss, který žil ve druhé polovině 19. století, založil v Kalifornii firmu, která se zabývala výrobou textilií. A když si jednou objednal francouzskou modrou látku na plachty zlatokopeckých vozů, zjistil, že na tyto účely je zaslaná látka naprosto nevhodná. A protože ji nechtěl vyhodit, no byl to šetřivý Němec, začal s ní šít kalhoty pro horníky. Jejich kapsy byly zpevněny kovovýma cvočkama, aby se neodpárávaly, a nazval je Blue Jeans, což tehdy znamenalo modré montérky. Tady bych si dovolil vsuvku, že to nebyli jen horníci, ale i zlatokopové. Tehdy probíhala zlatokopecká horečka a oni si do těch kapes hodně nacpávali všechny možné vzorky horniny, kterou nakopali. No a právě proto tam byly ony cvočky, které zpevňovaly zmíněné kapsy. No a džínsy, vlastně to je slovo, které vzniklo z tehdejšího nebo zkrácením tehdejšího označení pro zmíněnou látku, o které Jiřík mluvil, byl to takzvaný janovský barchet. Od 60. let se pak u nás používalo označení rifle, a to podle italské firmy Rifle, která nějaký čas tyto kalhoty do Československa dodávala. No a později se tak nějak ujalo pojmenování džíny. No a z toho potom vznikl ten brněnský výraz junkie. Junkie, ano. Samozřejmě je to to samé, ten samý slovní základ. Ale taky Jacksony. No, ale právě ty Jacksony, to je takový produkt jakéhosi nedorozumění, ale ujalo se to. Jacksony nebo Jacksonky byly původně krasobruslerské brusle a jméno jim dal otec novodobého krasobruslení Jackson Haynes, který žil ve druhé polovině 19. století a který na ledovou plochu jako první přinesl hudbu a baletní prvky. A takže v Brně se můžeme setkat s obojím. Jacksony jsou jak džínsy, tak nízké brusle. Ale Jiříku, když jsme u těch bruslí, těm se říká přece rigy. Ano, no, podíváme se tedy na brusle, bude to úplně stylové v tomto letním období. Takže když se podíváme do okolních jazyků, zjistíme, že ve staré němčině rije je čára. Polsky je to riga a rigovač je dělat čáru. A na Moravě existovala podobná slova stejného významu, jako třeba čarigát či čmarigát. Dneska bychom řekli čmárat. A takže máme důvodné podezření, že slovo rigi vděčí za svůj vznik tomu, že dobře nabroušené brusle dělají v ledě rýhy, tedy rigy, no nebo taky rigoly. Ale ještě v 60. letech se používaly brusle, které se na pevné boty připevnily pomocí šroubového mechanismu, že? Ten se utahoval kličkou, měli jsme to všichni. Říkalo se jim ne jen brusle na kličku, ale taky kačenky a někde šlajvky. A toto pojmenování šlajvky, které teda je brněnské, nemá původ v německém slově schleifen, což znamená ku podivu brousit i bruslit, ale jméno jim dal vynálezce Karl Schleifke z Flensburgu v severním Německu. Znovu němčina jako jeden ze zdrojů brněnského hantecu, který jsme si v dnešní jazykové dílničce rozebrali s Jiříkem Trachťou. Jiříku, těžké děkovanec a hantec dechá.